Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na další debatě týdeníku Respekt. Já než jsem dámy dorazili, tak jsem chvilku propadl iluzi, že vás tolik přišlo na mě, ale není to tak. Jsou tady hned dvě žijící legendy, zároveň kolegyně novinářky. O to složitější to bude pro mě, abych se ptal tak, aby je to alespoň trochu zaujalo. Tak já začnu Zuzanou Kovačič-Hanzelovou, novinářkou SME, moderátorkou SME a kolegyní ze Slovenska. Tak Zuzano, díky, že jsi přijela. Děkujem. A hned vedle je kolegyně z Respektu, Ivana Svobodová. Dobrý večer. Tak kdybych to měl odlehčit na začátku, tak Zuzko, zeptal bych se tebe, tak matně se mi vybavuje, jo, a budeme se bavit o slovenských prezidentských volbách. Matně se mi vybavuje, že významné Slovenky do Česka přijíždějí, když se dějí důležité věci. Když byl zvolený Petr Pavel, tak se vydala po dálnici D1 do Prahy slovenská, stále ještě slovenská prezidentka Zuzana Čaputová. Nevěděla, jestli se bude otáčet někde kolem Brna nebo nebude, kdyby to náhodou nedopadlo s Petrem Pavlem. Dopadlo to, přijela do Prahy. Vedle téhle té debaty, na kterou si samozřejmě zamířila, bylo ještě něco významného, důležitého, co tě přitáhlo do Prahy? Žiada sa mi páči, že samozrejme, že nie. Ale ja som to tak spojila celé s pracovnými povinnosťami. Ja som teda stále ombudsmanka pre Seznam správy a dnes som mala tú česť, že som prvýkrát expandovala do modného ženského časopisu a nominovali ma v EL Českom na nejakých 30 inšpiratívnych žien, tak toto som dnes tak vystúpila z komfortnej zóny a ja ako veľmi nemodný človek som sa teda modne dnes fotila, tak je to taký bizarný deň pre mňa dnes trošku. Tak to vypadá na nabitý den od rána do večera. Tak jak jsem řekl, budeme se bavit o slovenských prezidentských volbách, které přijdou to první kolo již brzy. A taky ještě jedna technická věc. Budete se ptát samozřejmě vy, je vás tady hrozně moc. Možná kdyby se třeba někomu chtělo ještě vmáčknout tady dopředu a třeba sednout pod nás, tak je to taky ještě možné. Tak když tak se probojujte. Tak Ivano, já začnu tebou. Respekt nedávno na své titulní straně. Vidíte, že jsem se připravoval hodně na dnešní debatu, tak ho tady mám sebou. Tak zveřejnil článek, který si napsala ty. Ten článek se jmenuje Vyhraje bobkový list, semafor či podržtaška a menšími písmenky je tam vytištěno slovenské prezidentské volby. Tak myslím si, že v každé správné hře by měl člověk znát osoby a obsazení, tak si to pojďme nějak vykolíkovat. Tak kdo je bobkový list, kdo je semafor, kdo je podržtaška, je první otázka. Dobře. Nejdůležitější tady z té trojice je podržtaška. Podržtaška je Peter Pellegrini, což je šéf strany, velmi důležité strany Hlas, bez které nešla složit koalice po volbách a šlo o to, kam on se přikloní, jestli k tomu být s Ficem, anebo být v tom druhém táboře, který Fica nechtěl. No a přiklonil se k Ficovi. A jak teď se schází vlastně na náměstích pravidelně občané, to jsou protesty, které svolává opoziční strana, teda opozice celá, kvůli tomu, co se děje v parlamentu, což nevím, jestli teď mám vykládat, možná se k tomu dostaneme, a jaké zákony vlastně proti občanům a proti Slovensku se tam teď přijímají, tak tenhle ten Peter Pellegrini teda získal přezdívku podržtaška, což se občas skanduje i na těch protestech myšleno Ficův podržtaška. Bobkový list a semafor nejsou nějak podstatní v prezidentské volbě slovenské, ale přesto řekni jména. Ale přesto řeknu jména. Takže bobkový list je celkem nedávný premiér Igor Matovič svého času. To byla taková jakoby omylem naděje pro vytlačení Fica z politiky. Ale on to tam pak tak strašně zvoral a bylo to nesnesitelné, ta vláda po tom vytlačení Fica. Doufám, Zuzko, že to říkám dobře,
že už je spíše pro smích, nicméně teď do té volby vstoupil a řekl, on samozřejmě ví, že nevyhraje, ale teď on začal teda zase, teď zase začal fandit člověku, který ho na té obálce nemáme, což je Ivan Korčok, ten teda podle mě zatím je bez přezdívky, který je soupeří s tím podržtaškou Pellegrinim, jo. A tenhle ten Matovič do toho vstoupil s tím, že bude takovým kořením, bobkovým, jako, že okoření tu volbu. Že to je, jak když máme polévku a je v ní bobkový list, taky ho nejíme, ale on to ovoní. Jo? A bobkový tam, list většinou člověk, když na něj narazí v polévce, tak ho vyflusne. Ano, je to poměrně odporný zážitek to omylem do toho kousnout. No a třetí je semafor, což já, to bych vám mohla tady vykladat asi hodinu. To je tak bizarní postava prostě slovenské politiky. Andrej Danko, což je zase šéf takové národovecké strany SNS. A je opravdu to pozoruhodný tvor, protože když začne mluvit, tak jako asi za 3 minuty vy vůbec nevíte, proč to, co to vlastně, ne proč to říká, ale co to říká, jo. Tam ty věty nenavazují. Takže takový slovenský Okamura? No, ne, Okamura moc dobře. Andrej Babiš? Babiš, no, ale je to ještě trošku jiný. Babiš je spíš jako zmatenej a Danko si myslím, že je spíš, není úplně obdařen. Není, chceš říct, že není bystrý? Není úplně bystrý. Já jsem to pochopil. Ano. No a ten je semafor proto, že on teda přitáhl do parlamentu ty největší, jako já nevím, jestli někdo sledujete takový ty dezinformační stránky a různý ty, takový ty hlavní dezinformátory, kteří se různě natáčí a pak na to vybírají peníze a říkají, že svět je spiknutí, tak on na své kandidátce, aby vůbec uspěl, že jo, v těch volbách, teď v parlamentních, tak na tu stranu SNS, na tu kandidátku dal takzvaný takový jako, jako dezinfo-influencer, jo, ty nejpopulárnější nebo populární tváře tady téhle té konspirační scény. Takže on tam vytáhl prostě do parlamentu lidi, kteří si myslí, že medvědi jsou jako biologická zbraň, kterou tam vypustil Brusel na to Slovensko. Takovýhle věci, jako nekecám vážně. A po všech malérech, který má, a především jde o to, že ta jeho strana nejvíc tlačí v takovým tom, co mu říkáme kulturní války, potlačování nezistokovek, upírání práv lidem s menšinovou vztahovou orientací a tak dále, tak nakonec největší malér měl z toho, že narazil někdy v noci patrně pod vlivem do semaforu a zbořil ho. Jo. A cože? A utekl, a o to šlo, a odjel. Pak se různě vymlouval, že odjel, protože jak se dá se semaforem, tak asi se psat škodná událost a podobně. A tohle to vypadalo jako, no a od té doby se mu říká semafor, takže tím končím, představila jsem naši obálku, patří do ní, prosím vás, Ivan Korčok, což je velmi významná, takový diplomat a člověk, který opravdu zasahuje do té prezidentské volby a patrně, nebo docela určitě bude v druhém kole s Pellegrinim. No a na něj jsem se chtěl zeptat, Zuzko, tebe. Ivana zmínila, že možná Ivan Korčok, tedy hlavní představitel demokratických sil, člověk, který má jistou šanci se stát vaším příštím prezidentem, tak on žádnou přezdívku nemá. Zatím ne. No. A je to proto, protože to je člověk, který vlastně nic moc nebiluzuje, takže nebiluzuje ani přezdívky? To si myslím, že je trošku nespravodlivé. Ono totiž to, ten Peter Pellegrini tak dlho neohlasoval tu svoju kandidatúru, hoci sa o tom už veľmi dlho rozprávalo, že tam ešte nedošlo k nejakej ako zásadnej kampani, takže si myslím, že aj preto tam zatiaľ ako žiadna prezývka Ivanovi Korčokovi ešte nevznikla a možno ani nevznikne, to neviem povedať, ale teda Peter Pellegrini je aktívny v tej parlamentnej politike aj s Andrejom Dankom, aj s Igorom Matovičom, takže tí si tam dávajú prezývky každý deň. A Ivan Korčok bol zatiaľ bokom, pretože naozaj Peter Pellegrini veľmi, veľmi dlho zdržoval to ohlásenie tej kandidatúry a je to nevydané, že my vlastne sme, teraz je to 5 týždňov do volieb, čiže my sme ako 3 mesiace pred voľbami nevedeli, že kto bude kandidovať, hej, a ešte nebola ani žiadna kampaň a to sa nikdy ešte v histórii Slovenska nestalo, tak v tom to bola taká anomália, ale asi si teda naražal na to, že či je akože nudný.
No, já jsem narážel na to, že vlastně člověk, když chce uspět v prezidentských volbách, tak speciálně v dnešní době, kdy se informace šíří rychle, lidé se hodně rozhodují také na základě emocí, tak vlastně asi pro každého kandidáta, který chce uspět, je důležité, aby nějaké emoce vlastně vyluzoval ze sebe, ať už ty emoce budou jako jakékoliv, ale to je to, čemu pomáhá lidem se s ním identifikovat. Hej, tak, no, já bych byla opatrnější s tou jakoukoliv emocí, lebo my jsme měli tolko emocí posledné roky na Slovensku, že my bychom vlastně nechceli tyto jakékoliv emoce, hej. Takže se vám vlastně hodí v tuhle No, tak jako bylo by lepší, kdyby ty bobkové listové emoce například už byly také jako také jemnější koreničko, hej, to by se nám tak jako by nám to všetkým trošku pomohlo. Já se jinak ospravím, že já rozprávám občas takovou Babišovinou tu v Prahe, lebo mě už veľa ľudí nerozumie tej slovenčine, tak já to potom tak čudně mixujem, ale budem se teda snažit po slovensky hlavně. No, nezdá se mi, že by nemal emociu Ivan Korčok, on je teda minister zahraničných vecí, predtým bol štátny tajomník a dlhoročný diplomat a naopak práve medzi tými diplomatmi tú emociu vždy budil, lebo tí diplomati bývajú takí ako pomerne nudní. Tak uvidíme, ako zvládne tie debaty, pretože zase ja si tak ako predstavujem tie diskusie, kde je Štefan Harabin, ktorý teda bol kedysi sudca najvyššieho súdu, aj minister spravodlivosti za tých najhorších období proste vlády Roberta Fica ešte s Vladimírom Mečiarom. A vtedy to bolo naozaj temné obdobie slovenskej spravodlivosti, tak ten už ale prešiel tiež do takého úplne dezinfobáhna, potom je tam ten Igor Matovič, Andrej Danko a že ako bude zaujímavé vidieť toho distingovaného Ivana Korčoka a Petra Pellegriniho s týmto spektrom. A sama som ho nikdy v takej interakcii nevidela, takže uvidíme, ako to zvládne. Možno tam práve tú emociu nejakú vydoluje, no. No a každopádně mám pocit, že nám tady chybí někdo do pětice, a to je žena, politička, a tím je končící slovenská prezidentka Zuzana Čaputová. Kdybychom tedy zůstali ještě v tom divadelním představením, když loni vysvětlovala, proč do toho nepůjde po druhé, tak řekla, před oznámením tohoto svého rozhodnutí se musela odhadnout své síly na dalších, ode dneška potenciálně 6 let. A po velmi poctivém zvažování dnes vím, že by těch sil na další mandát nebylo dost, uvedla vaše prezidentka ve svém prohlášení. Jak si tehdy těm jejím slovům rozuměla? No, tak my jsme tým slovám rozuměli asi lepší jako Slovensko, lebo jsme měli velmi veľa zákulisných informací, hej? Čiže já jsem jim rozuměla aj tým, že to má jako keby komplikované aj rodinně nějakou tu situaci. Já jsem taká asi kritickejšia k prezidentke Čaputovej, pretože ja si myslím, že to si treba rozmyslieť na začiatku, že či človek má sily a že potom človek vlastne s tou funkciou má aj nejakú zodpovednosť. Aj keď samozrejme, že nie je to povinnosť ako keby druhýkrát kandidovať. To, čo mi skôr ako keby viacej prekážalo v poslednej dobe, nebolo to, že už nepokračuje v tom mandáte, ale práve preto, že je slobodná, už nejde kandidovať, tak ma trošku rušilo, ako dlho bola ticho voči tej opozícii, čo sa začalo diať proste v parlamente a ten útok na právny štát. Teraz vyzerá, že trošku zase zabrala, tak v pohode, ale tak sa mi zdalo, že mohla byť aktivnejšia, aj som to teda akože ja v nejakých komentároch písala. Neviem, no ani Andrej Kiska nekandidoval už druhýkrát, v podstate my sme mali iba jedného prezidenta, ktorý uspel dve volebné obdobia a to bol vlastne Ivan Gašparovič, ktorý ako nezanechal nejakú hlbokú emočnú stopu, tak neviem, chápem, že je niekto aj unavený, len by som k tomu chcela povedať, že aj my sme všetci unavení, no. Takže si úplně nevěřila to vysvětlení, že by najednou došla energie v půlce toho závodu. To je otázka, tam je otazník. A asi jej to verím, nie, to ja jej verím. Ona zase má, musím povedať, schopnosť, že hovorí pravdu. Ako keby, že to, čo hovorí, nikdy nie je klamstvo, čiže ja dôverujem tomu, čo hovorí Zuzana Čaputová. Ale pravdu člověk může říct a nemusí říct celou. Ano, tak ano. Ta druhá část té pravdy byly tedy nějaké útoky na její rodinu. A tady mě vlastně zajímalo vždycky a myslím si, že se to nikdy nerozklíčovalo pořádně, že ani u vás jste o tom jako dostatečně nepsali, co přesně to bylo za útoky, jako to byly verbální útoky na ní a na její dcery, nebo nějaké fyzické, nebo pokřikování pod okny, nebo ničení auta, co přesně to bylo, čemu čelila? No tak v prvom rade to musí chcieť komunikovať ona sama, my to zase nejako musíme rešpektovať, ja viem o nejakých prípadoch, že
okolo jej domu vlastne chodil stále nejaký psychiatrický pacient a že sme nemali ako keby spôsob, akým ho spacifikovať, pretože sme v tom čase ešte nemali detenčný ústav pre psychiatrických pacientov. Teraz už ho máme, tak neviem, či sa to týmto vyriešilo. Viem, že mala niekoľkokrát nahlásenú bombu vo svojom dome. A teda tie útoky zažívame teda samozrejme všetci, Zuzana Čaputová tým, že je na výslni, tak o to viac verbálneho typu, tak ona má, myslím, že masívnu ochranku, čiže fyzického typu tam ako keby žiadne útoky zatiaľ, držme si palce, aby to tak zostalo, neboli. Len ono to tiež trošku ako keby súvisí s tou našou animáliou, že prezidenti proste bývajú u seba doma, hej, to aj premiéry, hej, že teraz som videla nedávno, že premiér Fico býva v takej bytovke a že tam teraz robia stavebné úpravy susedia, alebo proste inak by tam musela byť non-stop stále policia. Ja som sa zeptat, jestli premiér Fico rozšiřuje jako bydlení. Má ho dosť široké, tak nerozširuje, ale ako keby robí tam nejaké opatrenia pre tú ochranku, čo je úplne pochopiteľné. Premiér má mať ochranku aj prezidentka, len je to zvláštne, že proste prezidentka býva v radovej zástavbe a teraz akože, či by ten prezident naozaj nemal mať nejaké sídlo, ktoré je chránené a kde teda nebudú riešiť fúr nejakého chorého človeka, ktorý prelieza plot, tak to tiež trošku je taká slovenská anomália s týmto prezidentským sídlom. No. Ivano, měla jsi pocit, že z toho, jak se bavíš s lidmi na Slovensku, z toho, jak tu scénu sleduješ, měla jsi pocit, že slovenský stát, jeho instituce nedokážou dostatečně ochránit vlastně bezpečí a jistý jako komfort slovenské prezidentky a že ta neschopnost vlastně ochránit ji od různých útoků, ať už měli jakoukoliv podobu, tak může vést k tomu jejímu přesvědčení znovu nekandidovat. Chci se ptat vlastně na míru selhání slovenského státu a jeho institucí v ochraně. Já to nevím. Já vůbec nevím o tom, že by ta země selhala, nebo její instituce. Myslím, že ta její ochrana byla skutečně jako dost silná samozřejmě a myslím, že jsme se spoustu věcí možná ani nedozvěděli, protože tam vlastně v jednu chvíli, nebo nevím, jestli pořád měli ochranu i její děti, že jo. Čili tam se asi muselo dít něco víc, než že někdo chodí kolem domu jenom, nebo já vlastně nevím, jo. Nicméně, myslím, že hlídaná byla dost a ona dokonce, myslím, měla možnost jít bydlet někam jinam, než do toho, tam, kde bydlí teď, že neměla, nebylo to úplně upravený, dobře. Ale jenom ta míra toho zla na tom Slovensku nebo té části společnosti, která se na ní valila, byla skutečně jako já osobně, ona nám neříká, ona to nikdy pořádně nevysvětlila. Ale a já, když oznámila, že už nebude znovu kandidovat, tak jsem vlastně taky chvilku bojovala s takovým pocitem, jestli to v tu chvíli není trochu nezodpovědný od ní, jo. Ale k čemu jsi dospěla? Bylo to zodpovědné nebo nezodpovědné? No, já myslím, že moc ne, ale... Že to moc zodpovědné nebylo. Čekala bych od ní, že bude znovu kandidovat v té situaci, ve které Slovensko je. A protože tam je dost velká šance, že ona by vyhrála a nebyl by na hradě nakonec, nebo co to tam je, ne na hradě, v prezidentském paláci, Peter Pellegrini, který podle těch čísel tam patrně míří. No, a tím pádem Peter Pellegrini je to samé, co Robert Fico, pokud jde o to, oni jsou z jedné koalice a tam už nebudou vůbec žádný brzdy prostě. Ale pak jsem si uvědomila, nebo já jsem i byla na těch demonstracích, kdy pod okny ti lidé řvali prostě a řvali opravdu sprostě a to... Třeba nebylo pod jejimi okny, ale Smer tam rozhicovával lidi k tomu, nebo ten Blaha jejich, ale to je jedno. Fico mu stál za zády a nebrzdil to. A lidi tam pořvávali, že americká ku hvězdička rva, nebo jak to je. Va. A, pardon. Případně si můžeš pomoct mým jménem. No. Jako vážně roztleskávali, to bylo úplný šílenství. I v tom covidu, kde to Slovensko bláznilo ještě o hodně víc než Česko, pokud jde o covid, nebo ta část společnosti, já nechci říkat, že Slovensko, rozumíte, protože tam žijí prostě rozumní lidé samozřejmě i.
ale kolem dohody s Amerikou, taková ta dohoda s Amerikou, když se podepisovala, co tam se dělo, ty zhromáždění před parlamentem, před palácem, smíchali se tam prostě Fico, fašisti, celá ta opozice tehdejší, a ty útoky na ní na internetu nebo i prostě z úst politiků, na to my ještě pořád nejsme tady tak zvyklí, že z úst politiků zní ty nejhnusnější možný osočení na hlavu vlastně v tomto případě prezidentky. Jo. Spiknutí o tom, že prostě kdo všechno jí řídí, kdo jí platí, hromada lží. Já myslím, že to musela být neskutečná únava po tom období, co ona tam prožila. Takže vlastně jsem se do toho snažila trochu vžít a představit si, že jako jestli její děti mají ochranu a na ní se valí tohle. A ona vlastně v tom celou dobu stála jako skála, bych řekla, jo, pevně. Jako, nedělala chyby třeba z nervozity nebo z toho tlaku. Jo. Já nevím, jestli je dělala, možná trošku, to neumím posoudit. Zuzka tady pokývává hlavou, jo. Tak by mohla ty chyby dobře doplnit. Ale ne nějaký zásadní, že by se nám hroutila před očima a neunesla to, že jo, nebo já nevím. Takže jsem vlastně nakonec jsem měla pocit, že jsem ji nějak pochopila, ale já myslím, že Česko obecně má velkou schopnost pochopit Zuzanu Čaputovou, takže... To máte. Ja by som k tomu chcela povedať len do kontextu, aby sme boli féroví, hej, lebo sme novinári, že keď hovoríme o tých protestoch akože pred domom, myslím, že pred jej domom ten protest, neviem, či bol, ale pred úradom. Ale chcem k tomu povedať, že Igor Matovič akože mesiace organizoval protesty pod bytom Roberta Fica. Hej. Že akože ja mám pocit, že tá devalvácia nejakých hodnôt a proste nejakej slušnosti ako začala oveľa skôr a teraz žneme akože tú dlhodobú prácu aj Igora Matoviča, aj mnohých ďalších, lebo mne to nepríde normálne ani vkusné, to je jedno, či to je Robert Fico, alebo Vladimír Mečiar, alebo Andrej Babiš, aby niekto robil proste tisícové protesty každý mesiac pod barákom premiéra. Hej. Čiže len aby sme boli akože féroví, že zažil si to aj Robert Fico a mne sa to zdá nevkusné, tieto protesty pod barákom. Tak zatím se v Česku nedějí. Petr Fiala Andrej Babišovi nic takového neprovádí, ani opačně. Nicméně pořád zůstáváme tedy v naší hře, protože se ta scéna je ve velkém divadle, tak tam potřebujeme DAF nebo kompars, spíš DAF, a to jsou voliči. Ten DAF, myslím, v tom dobrém slova smyslu. Kdo jsou dnešní Slováci, Zuzko? Jaké hodnoty zastávají tvoji spoluobčané? Stáhnu to k prezidentským volbám, aby jsme to... No tak, ale ty mi věš odpovědět na otázku, že kdo jsou dnešní Česi? No já mám tu výhodu, že jsem v roli moderátora v téhle té debatě, ale jestli to je pozvání na tebou moderovanou debatu na Slovensko o českém osudu, tak to samozřejmě promyslím. Jasné, dohodneme neskôr detaily. Já nemyslím si, že se to dá jednoducho zodpovedať, ale teda pokusím se aspoň čiastočně a možno Ivana potom z takého povzdálí to bude vedieť lepšie zhodnotiť. Já si myslím, že Slovensko je dneska hlboko rozdelené, že tam jsou vlastně dva svety, které se vůbec nepretínají. Jeden je ten, do ktorého akože patria nejaké tie, že demokratické hodnoty a proste nejaké západné smerovanie. A potom je tá druhá nejaká frustrovaná časť. A teraz ja nechcem povedať nevyhnutne, že sú to ľudia, ktorí nechcú demokraciu a nechcú byť v Európskej únii. Skôr by som povedal, že sú frustrovaní dlhodobo nejakým nezaujmom v regiónoch. Sú frustrovaní nejakým akože náročným žitím, drahými potravinami a proste tým, že nevieme 20 rokov dostávať jednu diaľnicu, tak sú to proste dva svety, ktoré sa vôbec nepretínajú. Hej. A obávam sa, že ešte keď sledujem teraz tých politikov, že všetci vlastne na toto hrajú, alebo teda tí, ktorí sú momentálne vo vláde, tak sa obávam, že ako sa to vlastne bude ešte prehlbovať, lebo v podstate to, čo ja teraz akože cítim v tej spoločnosti, je taká veľmi zvláštna agresia a hnev.
A trošku sa bojím, že keď to oni vlastne ešte celé roztáčajú, že kam to až zájde, hej, lebo už mi teraz ako keby hovoria veľa ľudí, čo chodí aj na, minulé som sa rozprávala s primátorom Bratislavy, že má také tie stretnutia s občanom, som to aj Ivane včera rozprávala, že som sa ho pýtala, že teda ako to tam prebieha a to je Bratislava, hej, čiže predpokladajme, že to nie sú tie regióny, ako chodí teraz Vít Rakušan do Sudet. A že on mi hovoril, že vlastne nie je problém tá debata primátora s občanmi, ale že tí ľudia medzi sebou sú na seba zlí, že tam bola nejaká babička, ktorá neviem, či hovorila potichu alebo pomaly, a že proste po nej tam začali vykrikovať tí ľudia, že hovor hlasnejšie a k babke, hej, že proste ten level toho správania sa medziľudský ma akože začína znepokojovať. Takže jednoduchá odpoveď je, že rozdelená, a potom by sme mohli ako keby hlbšie pátrať, že čím všetkým je rozdelená, lebo ona nie je rozdelená jednou témou, akože ona je rozdelená na tých kultúrnych vojnách, potom je rozdelená ekonomicky, potom je rozdelená politicky, hej, čiže tých rozdelení je tam strašne veľa, a potom sú tam ešte také tie mikrosvety, že my máme 10% maďarskej menšiny, máme 10% rómskej menšiny, ktorá žije úplne segregovaný život. Tak je tam strašne veľa premenných, a že pre každú túto subkultúru by boli tie odpovede tej rozdelenosti asi iné. S čím souvisí otázka, Ivano, pusť sa samozrejme do voľné odpovedi, ale určite do ní zahrň i to, jestli máš pocit, prípadne data, ale pocit hlavne z rozhovoru s lidmi, se ktorými sa setkáváš na Slovensku, že v těch skupinách, se kterými mluvíš, přibývá těch, kteří z toho, jak odpovídají, tak by se dalo vydedukovat, že odmítají demokracii, odmítají právní stát, odmítají svobodu. Přibývá tam těchto těch lidí na Slovensku? No, tak pokud je o můj pocit, to je trošku těžký na tohle odpovědět, protože já jdu do nějakého specifického prostředí, že jo? Já neobsáhnu celý to Slovensko, takže když se bavím s lidma, nevím, v Bratislavě nebo v podobných, co tam je, Trnava, nebo prostě, nemyslela jsem, kde Košice, jsem přišla, kde se, ne, co Košice, tam je. Košice, Liptovský Mikuláš, no tak to už je úplně co jiného, Trenčín. Košice právě. A potom v Košicích, tak to jsou prostě úplně jako jiné světy. A já jdu vždycky specificky do nějakého toho prostředí, nebo na nějaký ten meeting, nebo na nějakou tu demonstraci, čili já bych to měla velice omezený, ale ta data, která teď neumím vysypat z rukávu, o tom prostě mluví. Jo. Ten zásah, ten zásah nějaké propagandy, nebo teď v případě třeba války na Ukrajině, ten zásah jakoby konspirací a tady téhle scény a dezinformace na Slovensku opravdu jako v ničivé míře. Jo. Mnohem vyšší než u nás. Já teď nevím, jestli to řeknu dobře, ale tam snad k 50% lidí mají ten životní pocit, že jsou oběťmi nějakého, nebo že jde o nějaké spiknutí na světě. Jo. Myslím, že to bylo dokonce 52, teď nevím, jestli to říkám dobře. Čili v tomhle je to Slovensko jako, no, docela určitě to přibývá podle těch čísel. Samozřejmě ty volební kampaně, které se vedou, nebo ta nedávná volební kampaň tomu nepomohla úplně, že jo? Protože v kampani zaznívají ty nejsilnější věci. A jde o to, že ta hlavní strana Smer Roberta Fica se v průběhu let prostě už definitivně odsunula, a myslím, že není cesty zpět, skutečně do toho konspiračního tábora. Začali potřebovat budit tyhle ty negativní emoce, začali mířit na lidi, kteří dřív volili jakoby kotle, budu říkat tomu na Slovensku ve zkratce fašisty novodobé, a nebo volili ty národovce kolem Danka a podobně. Tak tohle už je nejsilnější strana Smer, kdysi sociální demokracie, tam už není stopa po nějaké sociální demokracii, se stala normální konspirační stranou. Čili ten zásah masivní, a teď ještě v době, ono už v covidu to bylo jako dost silné, když byl Fico v opozici, tak on se dal na tu stranu těch lidí, kteří vlastně se nechtěli očkovat, nechtěli roušky, on dělal takové, což... Fico odmítal i ruskou vakcínu? Jo, všechno, on...
když byly ty zákazy chodit, tak on nějak schválně někam běžel nebo něco? Že... Odnosil taky ten priesvitný štít na místo rúška. A potom vlastně zpětně vyšlo najavo, že boli také ty nahrávky z polovnické chaty, kde se oni stretávali na takých neformálních stretnutiach různí ľudia, aj Robert Fico. A je tam zaznamenané, ako hovoril, že bol teda na dovolenke v Grécku a dostal tam COVID. A hoci on teda ako keby stále na tých tlačovkách a demonstráciách hovoril, že to je akože chrípočka, tak vlastne na tej nahrávke hovorí, že strašná choroba, strašná. A v podstate z toho kontextu vyplynulo, že ako keby oni ho dali do karantény na hoteli a že on akože že neviem, či nezákonne, asi priestupok by to bol, ale že proste zdrhol odtiaľ, hej, naspäť na Slovensko. A tam vlastne ako keby táto nahrávka nám ukázala, že on vlastne nemyslí vážne to, čo hovorí, hej, že on zažil ten COVID ako človek, ktorý má teda operované srdce a už má teda pred 60-tkou, hovorí, že strašná choroba. A strich potom akože svojim nejakým priaznivcom hovorí na tej demonstrácii niečo úplne iné. Že v tomto bolo zaujímavé vidieť, že to je niečo, čo si on v skutočnosti zrejme asi nemyslí. Hej. A neočkoval sa ani Sputnikom. To iba, myslím, že Igor Matovič je jediný, ktorý sa očkoval Sputnikom. No, pak ste vraceli tých zbylých milión dávek asi, nebo možná víc. Milión ich asi nenakúpili, ale vraceli sme to, hej, hej. Ivano, kdybych ještě navázal na to, a to je vlastně i pak otázka pro Zuzku, proto se ptám vlastně na tu nelehkou otázku, kdo jsou dnešní Slováci, protože náš i váš kolega, přední slovenský novinář, intelektuál Milan Čimečka, nedávno při jedné, bývalý šéfredaktor Respektu také, nedávno při jedné z veřejných debat hovořil o zbabilosti premiéra Roberta Fica, který nenavštívil, jak známo, Kyjev během probíhající ruské agrese. Místo toho zajel do Užhorodu, kousíček za slovenskými hranicemi, a zpochybňoval, že je v ukrajinské metropoli válka. Zpochybňoval to v den, kdy dopadlo spoustu raket i na Kyjev. On to tedy neviděl, protože tam nebyl. V téhleté souvislosti Milan Čimečka prohlásil, že Fico to říká jako premiér, označil ho za zbabělce, a také řekl, že to říká jako premiér zbabělého národa, který na rozdíl od Ukrajinců historii spíše neměl odvahu se bránit. Na to konto tedy na Milana přišlo trestní oznámení. Tak mě by zajímalo, má s tímhletím hodnocením té národní povahy Milan pravdu, nebo trochu přestřelil? Akože inak fun fact je, že vlastne niekto si spomenul, že Robert Fico v takom dokumente premiéry, ktorý točila Slovenská televízia, v podstate akože x rokov dozadu hovoril, že on má pocit, že vlastne tu dnešní mladí by šli radšej na PN-ku ako braniť svoju krajinu, čiže v podstate povedal to isté. Ako keby... Promiňte, toto je první moment, kdy som sa nechytil na PN-ku. Aha, práce neschopnosť, Ondřej. A tak to mne sa netýká, tak preto som neporozumiel. Že by radšej sa nechali vypísať doktorom, ako teda ísť chrániť krajinu, že v podstate povedal to isté, ako keby. Ja si myslím, že je úplne nepodstatné, že či by šli Slováci bráni, alebo nešli, hej, ja chcem veriť, že šli, ale dobre. Ako podstatné je, že Milan Šimečka môže povedať svoj názor bez toho, aby na neho niekto podal trestné oznámenie, a dúfam, že to trestné oznámenie takto aj dopadne. Čo by som vyčítala Milanovi, aj som mu to myslím spomínala minule, že mne prekáža, keď hovorí, že sa dostala k moci teraz lúza. Ja chápem, ako to myslí, ale myslím si, že vôbec nikomu to teraz neprospeje, keď sa navzájom budeme častovať, že ty si kaviaren, ty si intelektuál, ty si lúza, ty si dezolát, a že to akurát že vlastne napomáhame tej polarizácii takýmito proste častovaniami a slovami, a nepáči sa mi to, hoci chápem, čo ty Milan myslel. A ja neviem, či by Slováci šli chrániť svoju krajinu, ale zároveň máme proste príbeh Slovenského národného povstania, a myslím, že na Slovensku je najvyššia koncentrácia rodín, ktorá zachraňovala Židov vo svojich domácnostiach, hoci sme ich mnohých naozaj poslali do koncentračných táborov. Čiže my nemáme nejaký ako zbabelý príbeh, celú históriu, práve naopak, máme tam aj momenty, na ktoré môžeme byť naozaj hrdí. A chcem veriť, že by sme pokračovali v tejto tradícii SMP aj naďalej, ale dúfajme, že teda nebudeme musieť. Ono, když to človek snese ako z toho oblaku,
z těch výšin obrany národa v případě napadení nějaké agrese, tak to chránění, ta obrana může být třeba i právního státu, což je nepochybně to, o co se bude hrát i v těchto těch prezidentských volbách. Tak máš pocit, že Slováci mají odvahu v těch prezidentských volbách dostatečně bránit ten právní stát? Tím myslím přiklonit se na stranu kandidátů, kteří to pak budou aktivně dělat? Já si myslím, že ano. A teraz, že zase... Ja by som to nechcela akože stavať teraz tak, že je to Peter Pellegrini, ktorý bude proste Voldemort versus akože Ivan Korčok, ktorý je tu Harry Potter, lebo takto podľa mňa tá otázka nestojí. Nemyslím si, že to takto je, ale akože opäť Slovensko za svoju akože krátku históriu zažilo už niekoľko momentov, že my síce akože vždy to vyriešime nejako blbo, a opakujeme stále nejaké proste chyby alebo šlapneme vedľa, ale v nejakých kľúčových momentoch sa nám proste už podarilo akože zastaviť autoritársky režim, čo si inak pri všetkej úcte k Českej republike myslím, že vy ste zatiaľ nemali akože takéto vyslovené ohrozenie demokracie, odkedy sme sa rozdelili. A teda my sme už mali toho Mečiara, to bolo teda fakt husté. Podarilo sa to, potom prišla vražda Jana Kuciaka, tiež to bolo husté. Podarilo sa to ukončiť, len sme teda to moc nevyriešili. Ale že ako keby chcem iba povedať, že tých momentov, keď si ľudia povedia, že toto je moc stačí, sme mali už niekoľko a ja si myslím, že to povedia tí ľudia. Otázka je, či sa poučia z toho, že čo namiesto toho, lebo to ešte sme moc nevyriešili za tých 30 rokov. Ale myslím si, že Slováci akože v tých nejakých kľúčových momentoch zatiaľ obstáli. Hej. A nie všetci, jasné, však Mečiar vlastne v 98. vyhral voľby, len nezostavil vládu a bolo veľa ľudí, ktorí boli ochotní v tomto ďalej pokračovať, ale bolo veľmi veľa ľudí, ktorí sa proste proti tomu postavili a mali sme prezidenta Kováča, ktorému uniesli syna a zostal proste stáť, vytrval. Máme akože množstvo príbehov osobnej odvahy a že mne trošku vadí na týchto slovenských povídačkách, že my sa tak ako furt bičujeme, hovoríme, jak je to všetko na hovno a jaký sme všetci chudáci a jak proste nič nedokážeme. A že mne by sa to tak páčilo, keď sme sa na to tak americky pozerali, že povedali si, čo sme dokázali a áno, množstvo vecí je tu na nič, teda u nás, nie tu. A mohlo by byť nepochybne lepších a je veľmi veľa vecí, ktoré mňa hnevajú, ale zase akože ja si fakt nemyslím, že my sme nejakí Janošikovia s Valaškami, ktoré akože túto teraz budeme tancovať od zemok s Martinou Šimkovičovou, že proste myslím si, že máme za sebou ako veľmi veľa silných momentov. To je ministerka kultúry. To je ministerka kultúry. Tak ja myslím, že máme za sebou akože veľmi veľa momentov, na ktorých môžeme stavať a treba si ich pripomínať a namiesto toho akože sebabičovania sa si poďme povedať, že čo sme už dokázali a na tom poďme nejako stavať a ja chcem veriť, že to Slováci dokážu aj keď bude treba aj 5-krát. Tak Ivano, co bys k tomu dopověděla? Já jako úplně rozumím Zuzčinému pocitu a ten pozitivní směr samozřejmě se mi taky líbí. Nicméně se domnívám, že Milan Martin Šimečka, když jsme tak zněla ta otázka, že jo, že úplně rozumím tomu, co řekl a proč já, to řekl. Promiň, že tě do toho rychle skočím, já jsem jí dokonce měl tady sformulovanou takto. Jsou na základě těch Milanových slov. Jsou Slováci zbabělci, kterým je navíc ukradený právní stát, utápí se v dezinformacích a před Západem dávají přednost ruskému agresorovi a nemusíš odpovídat ano, ne, ale dlouhou odpovědí. No, v části té země to vypadá přesně takhle, v jiné části ne. Ale chtěla jsem říct, že tady ano, mluvíme o Slovensku, ale v podstatě myslím si, že přemýšlení o nějaké odvaze národní, pokud vůbec existuje něco jako národní povaha nebo odvaha, což vlastně nevíme jistě, tak je i pro nás Čechy vlastně je to jako nějaké téma, že jo, prostě tady stačí se srovnat s Polskem, to jsou divočáci proti nám úplní, že jo, kteří prostě jdou do toho, nebo šli do toho po hlavě a vlastně to obdivujeme, že jo. My takovéhle okamžiky příliš v historii zkrátka nemáme, ani my, ani vy. Ano, Slovenský národní povstání, to je pravda, no, ale no. A ano, je to fakt, to je fakt. A tam byli lidé, kteří to dělali, to povstání. Ale
zase máme Kubiše s Gabčíkem, že jo, to je takový světlej moment, který můžeme se k němu prostě upínat, že přece jenom něco, no tak vlastně a Gabčík je Slovák ještě k tomu. A takže to máme na půl, jo. Ale je to takhle. Ten pocit, ještě člověk, musíme si říct, že Milan Šimečka byl chvilku předtím na Ukrajině, on tam vezl ty sanitky, on zažil tu zemi ve válce, projel jí celkem jako, a tam projíždět některá místa jako není úplně legrace. A člověk, který byl na Ukrajině, což třeba tady Ondřej tam jezdí často, já jsem tam taky jezdila, nebo jsem tam byla párkrát v té válce, tak a když se vrátí, tenhle člověk, který to vidí, vidí to hrdinství ukrajinský, který je skutečně nepopsatelný. Jo, dobře, někdo utek, to je normální. Ale většina té země, co tam dělá a jak srdnatně bojuje, a staví se tomu zlu. A z tohohle, když se vrátíte, nebo tohle, když jenom víte, nebo na to, že vidíte, protože tam jedete a vidíte to, a fakt to bere dech, tak já jsem tam přemýšlela, co by se stalo, kdyby někdo přijel k nám takhle. Jestli by nestačili, a já to nevím, a nechci říkat, že to tak je, ale mě samotnou přemýšlela jsem o naší roli v historii, o tom Polsku a tak dále. Říkala jsem si, jestli by nestačili jako 3 výstřely ze vzduchovky a nebyli bychom za gaučem. Já nevím, třeba ne, doufám, že ne. Nicméně na tom Slovensku to jenom vlastně tímto to chci doříct. Ta část společnosti, kterou burcuje Fico nebo burcoval před volbama a tady ti národovci a tak dále, tak to jsem tam slyšela velice často. A ti lidé říkají, a to je ta část Slovenska, která říká, radši ať jim tu Ukrajinu dají, jenom ať si to vyřeší oni, jenom ať se nás to netýká. Jako, to je skutečná zbabilost, ještě ke všemu na dálku. Jo? Ještě ke všemu, kdy ani do toho nemusíš jít, nemusíš tam poslat syna, nemusíš nic, ale preventivně se polekáš. Ano. A v tomhle pocitu já naprosto rozumím tomu, co ten Milan řekl. Protože se vrátil ze země, kde matky posílají syny. No prostě, kdy se tohle všechno děje, to nemá cenu, všichni to víme. A vrátil se do země, kde říkají, no a co, no tak ten Putin to třeba nemyslí tak zle, hlavně ať se nás to nedotkne, ať ta Ukrajina nás neotravuje. Čili neodpovídám na tu otázku, jestli jsou Slováci zbabělci, protože neumím na ní odpovědět ani v případě Česka, ale snad jsem to aspoň nějak jako dovysvětlila, jak to vidím. Já jsem si tam nějakou odpověď našel. Já taky. Zuzko, představ si, že jsem Marťan, že jsem dosedl před slovenský prezidentský palác, tam má takovou volnou plochu, tak tam jde přistát. No a teď bys mi měla vysvětlit, o čem ty prezidentské volby, které tedy budou brzo, tak o čem vlastně jsou. Ono se často říká, a říká se to vlastně i o těchto těch prezidentských volbách na Slovensku, že jsou zásadní, že jsou přelomové, že jsou klíčové. Je to ale skutečně tak, o co se vlastně v nich hraje, abych to mohl vysvětlit svým spolumarťanům, až se zase vrátím zpátky. Každé prezidentské volby sú zásadné a kľúčové a zatiaľ každé také aj boli viac menej a myslím, že aj každé parlamentné sú kľúčové, čiže to sa tak ako stále hovorí a opakuje. Ja si myslím, že to, čo vlastne Ivan Korčok pomenoval v svojej kampani, vyzerá, že bude hlavná téma tých volieb a to je, že či ten prezident bude protiváha alebo spolupracovník ako keby tej vlády, čo inak tiež nevyhnutne neznamená, že bude spolupracovať vo všetkom zas, aby sme akože nevykreslovali teraz naozaj toho Pellegriniho ako nejakého nesvojprávneho človeka, ale teda určite bude ochotnejší spolupracovať viacej ako Ivan Korčok, takže asi toto bude hlavná téma tých volieb. Zas, aby sme tu akože toľko nehovorili o tej nepodpore Ukrajiny, že Peter Pellegrini
je na strane Ukrajiny, aj Ivan Korčok je na strane Ukrajiny, čiže ako zase tá voľba nie je taká, že teraz tam máme akože nejakú opozíciu voči tomuto, aj keď on je taký, akože tiež sa tomu tak vždy trošku prispôsobí, ale myslím, že akože srdcom aj dušou je proste Peter Pellegrini Európan, takže táto voľba podľa mňa nebude až taká dramatická, ako práve tá ten domáci kontext toho prezidenta. Nesúhlasíš? Ne, teďka promiň Ondřej, promiň, ale já si chci Zuzka něco zeptat, můžu? No jasně. Protože tohle to mě vážně, ano, my vlastně o Petru Pellegrinim víme, že on srdcem i duší je pro Ukrajinu, srdcem i duší je pro právní stát, srdcem i duší je pro práva pro geje, prostě pro queer lidi, je pro, i pro západní, to všechno on má skryto v duši a v srdci. A vlastně se to o něm ví, jenom to nějak zapomíná dávat najevo. Čili k čemu je nám politik, který má něco v srdci a v duši, když si proti němu stoupne ten Fico, který jim ještě ke všemu naprosto očividně pohrdá a hraje si s ním, nebo má pocit, že ho má v moci. K čemu je nám jeho srdce a duše, když sklopí uši, hlavu a maximálně jede do Bruselu a když řekne Fico, že co pak je v Kyjevě nějaká válka, kde jste na tom byli, že je v Kyjevě válka, tak řekne, no víte, on to tak nemyslel. On to myslel tak, že tam sem tam něco asi spadne, to ano, prostě takhle tak něco zašušká. Jo. Tak otázku jsme pochopili, prostřednictvím předsedajícího poprosíme o odpověď. Už jste to na mě dva teraz. Já nevím, či má v srdci a duši právní štát a kvíli lidi, to se ti přiznám, že nevím. To, ale myslím si, že Európan je jakože upřímně, že to aj deklaroval vždy, hej. Ale já ti rozumím. Já nemůžem komentovat aktivně politikou, čiže ty si to komentovala, ale rozumím ti, co hovoríš. Len chcem povedat, že si nemyslím, že ta volba bude stát tak, že pro Ukrajinu proti Ukrajině. Podle mě tak to nie je. Mali sme už aj menej odvážnych prezidentov, mali sme už aj veľmi odvážnych prezidentov, mali sme prezidenta Kovača, ktorý začal ako podržtaška a skončil proste ako niekto, kto stojí proti Mečiarovi, jej, že ako stať sa môže všeličo, vieš, že... Mě vlastně, Zuzko, jestli můžu, zajímalo, nakolik si myslíš, že Petr Pellegrini je pak, protože jako důležité posty v důležitých institucích bývají normotvorné. Někdy, kdybych se tady podíval do České republiky, tak Pavel Rychetský, bývalý předseda nejvyššího soudu, pardon, ústavního soudu, ano, nejvyššího ústavního soudu, správně se mu říká ústavní soud u nás, pravda. Tak ne, že by neměl od základu špatný fundament z disentu, to měl jako velmi dobrý, pomáhal spoustě lidem, ale pak se mu v politice po revoluci trochu zatočila hlava, řekl bych, z politické moci a to do někdy do té míry, že nerespektoval někdy nálezy ústavního soudu nebo minimálně verbálně zpochybňoval ve věci třeba deregulaci nájmu a podobně. A potom, když se dostal tedy na ústavní soud, tak tam se začal chovat příkladně. A myslím si, že to bylo vlastně dílem i díky té instituci samotné, která najednou mu ležela na ramenou a on tu tíhu nesl svých předchůdců, kteří tu instituci formovali. A řekl bych, kdybych použil sletná slova, že se z něj stal zase jako lepší člověk ve smyslu člověk, který bojuje za právní stát tělem i duší. Tak může se něco takového stát v prezidentském paláci Petru Pellegrinimu? Akože může a nemusí, hej? Děkuju. Já ti to nevím povedať, hej? Lebo já teraz pripravujem takú minisériu podcastovú, 4 diely o každom jednom prezidentovi, hej? A že vždy vyberieme ako keby nejaký kľúčový moment toho prezidenta. Zuzanu Čaputovú sme z toho vynechali, lebo história nám ukázala, že na to treba chvíľku odstup a čas hodnotiť proste mandát prezidenta, takže tu sme z toho ako keby nechali zatiaľ bokom. A ja neviem, akože napríklad Rudolf Schuster bol prezident, ktorého sme tak nejako vlastne ocenili až po rokoch, lebo bol taký aj trochu excentrický, smiešný, že nejak ako extra nebol výrazný, hej, a že spätne vnímame, že a dobre, hej, že v pohode. To musí mít z vás radosť, když to slyšíte, no. Ale to myslím v dobrom, ja to nemyslím zlom. Potom sme mali zase Ivana Gašparoviča, ten bol teda až 2 volebné obdobia a ten proste mal aj ústavnú krízu, ktorú sám vyvolal, odmietal vymenovať proste generálneho prokurátora. Rok aj pol sa to ťahalo, potom mal taký výrok, že on je akoby člen Smeru a proste nebol to nejaký ako
výrazný prezident, hoci teda zase pred sebou mal prezidentov, ktorí to vykonávali trochu inak. Teraz za ním prišli dvaja kvázi nestranníci, občiansky kandidáti, aj keď teda Zuzana Čaputová prišla z Progresného Slovenska, ale bola tam krátko. A Andrej Kiska, Zuzana Čaputová zase boli úplne iní prezidenti a ja neviem, že keď teraz po nich príde nejaký politický, že ako zase bude nadväzovať na to nepolitické, čo tam teraz bolo. Akože bude to zaujímavé to sledovať. No, toto si asi nechcel počuť, ale neviem ti to povedať. Akože ja dúfam, že to je vážená funkcia a že ľudia, ktorí do tej funkcie prichádzajú, cítia tú zodpovednosť, ale môže sa stať aj, že nie. Hej. A mne sa to líbilo, tá odpoveď, takže bez vám. Dal bych tomu hvězdičku. Pozice Petra Pellegriniho se jeví podle těch čísel v průzkumech, řekl bych, pevná. Ostatně píšeš to i v tom článku, který je tady pod tou otázkou v Respektu. Tak do druhého kola by postoupil vedle Petra Pellegriniho právě i pan Korčok, o kterém jsme se tady taky už bavili. A ty modely se asi mění, ta sociologická čísla se mění, ale v době, kdy jsi to psala, tak by vyhrál Pellegrini podle těch dat a to nakonec ve druhém kole 55-45. Tak teď se to asi trošku k sobě možná přiblížilo, a to když tak upřesněte v té odpovědi. No a tady bych ocitoval slovenského sociologa, bratislavského sociologa Michala Vašečku, který říká, problém pro Ivana Korčoka může být totiž to, že už nemá ve druhém kole, kde jinde čerpat hlasy, než u lidí v tuto chvíli nerozhodnutých nebo u těch, co říkají, že jsou nevoliči. Tak má šanci někde přece jenom začerpat Ivan Korčok v tom druhém kole. Chci se vlastně zeptat, je šance, že by to srovnal a že by to nakonec dalo ve finále? Já nevím. Já prostě nevím. Vy to taky nevíte, že ne? Akože vedieť to nevieme, však preto sú to prieskumy, ale akože druhá časť odpovede na toto je, že Peter Pellegrini zase bude mať problém, že v druhom kole voliči Andreja Danka a Štefana Harabina. To tady mám taky, no. Zrejme nepôjdu voliť Petra Pellegrina a Zuzane Čaputovej vyhrali voľby to, že toho jej protikandidáta Maroša Ševčeviča nešli títo ľudia voliť. Oni neprišli k druhému kolu, hej. A to isté sa môže stať Petrovi Pellegrinimu, preto ja si myslím, že to, čo bude veľmi zaujímavé sledovať, je, ako bude Peter Pellegrini koketovať akože s touto časťou voličského spektra a kam bude ochotný až zájsť, lebo teda Štefan Harabin akože hodne hlboko teda je, hej. A či bude ochotný takto hlboko proste tam ako loviť, bude to zaujímavé. Takže otázka podľa mňa bude rovnako podstatná to, že ako osloví týchto voličov Peter Pellegrini a zároveň Ivanovi Korčokovi by mohlo pomôcť, že pokiaľ tá vláda to naozaj bude hrotiť, tak to pomáha proste Ivanovi Korčokovi v tej nálade tej spoločnosti, myslím. No ja som jenom chtěla říct, že vlastne, když som psala tu reportáž, tak som sa s tým panem Harabinem sešla. Byli jsme v takové kavárně, bylo to dlouhé setkání, hrozně, ale to nejdůležitější, co mi tam, musela jsem to z něho trošku lovit, ale nakonec řekl, že v žádném případě nepodpoří Petra Pellegriniho. Teď já nevím, jak moc on, protože když vypadne, tak kam nasměruje ty svoje voliče, jo? Protože on je z nich vlastně nejdůležitější, že jo, z těch, co odpadnou. A ti jeho voliči. Že raději udělá to, co udělal minule, kdy prostě natočil video a řekl svým fanouškům, ať zůstanou doma, ať nejdou volit ani toho Ševčoviče, což byl kandidát vlastně druhý na prezidenta. Takže to jsem si říkala, že jestli teď já nevím, samozřejmě, já jsem z něho lámala, jako no dobře, a to nezměníte to rozhodnutí, a kdyby vám něco nabídli, no tak, jako no, v žádným případě držím slovo. A teď já nevím, jak moc on drží slovo. Drží, ale takže jestli on tohle udělá, tak to je docela pro toho Ivana Korčoka dobré, že? A zároveň bude, jak ty říkáš, koukat, jak moc, kam až zajde Pellegrini s tou koketerií s těmi voliči Smeru vlastně, s těmi, kteří už, jo,
Tak, ale zároveň to musí vyrovnávat, aby takové ty lidi, co volili Hlas, jeho stranu zase úplně neodradil, že jo? A co je, Ivano, promiň, no? To, co Štefanovi Harabínovi, bývalému vysoce postavenému soudnímu funkcionáři na Slovensku, tak co mu tak hrozně vadí na Petru Pellegrinimu? Opovrhuje jim jako člověkem, nebo je to nějaká jako politická strategie? Co to je? To si myslím, že taky. A že jim trošku opovrhuje, jsem měla pocit. Ale především on se domnívá, že Peter Pellegrini je výrobek Soroše, když to zkrátím. Jo? Nebo respektive oligarchů a zároveň těch, co vlastní deník SME, novinářů z deníku N a tak dále. Já k tomu chci jen povedat, že on nechce 5 rokov přijít na rozhovor, tak my ho neplatíme. No, no tak to je jasný. Ano, ano, ale on se... Jako, myslím si, že zrovna ten člověk to nehraje a autenticky se domnívá, že novináři ve SME a novináře v Enku a další takové podobné síly prostě dostávají nějaké americké zadání od někud a podle toho si objednávají průzkumy a do těch průzkumů byl uměle těmito lidmi prostě ve finále řízenými Sorošem byl strčen Pellegrini, který nemá vůbec žádný šance, protože na druhém místě by měl být on, Harabín. Takže on se domnívá, že v druhém kole přirozeně, kdyby do toho nezasáhly liberální sorošovské síly v podobě novinářů a průzkumů, tak by do toho druhého kola šel Korčok a Harabín. A domnívá se to proto, což je docela nezajímavý, ale domnívá se to proto, protože, jak on říká, ježiš, jak se tomu říká, alternativa, jo, oni tomu říkají alternativa těm dezinformacím. V alternativě já jsem král. A alternativní je půlka Slovenska, už víc než 50% už patří do té alternativní scény a tam já jsem král. Takže oni mě uměle vyšachovali z té vysoké příčky, tadyhle Zuzka třeba, nebo kolegové, že jo, z deníku N, protože si zadávají průzkumy, který tam uměle vstrčili Pellegriniho, tak tohle je jeho hlavní úvaha. Tak já mám ještě jednu, dvě otázky před těmi vašimi, ale taková technická poznámka, kdybyste někdo chtěl, tak jsem spatřil, že je jedno místo volné někde uprostřed, tak když se budete chtít někdo probít, nás to nebude rušit, je možné si tady i sednout v tuhletu chvíli. Já bych se jinak tomu iba dodala, že ono už to nie je úplně jakože racionálna diskusia toto so Štefanom Harabinom a myslím, že toto celé začalo v momente, keď on kandidoval na predsedu Najvyššieho súdu, prehral, bolo to v Sobranciach, už teda skoro na hraniciach s Ukrajinou a môj muž ho do okolnosti tam vtedy bol ako reportér a on môjmu mužovi vtedy povedal na kameru, že môj muž Mišo sa ho teda pýtal, že tak ste prehrali a on že ja som prehral, ja som vyhral a on hovoril, že vyhral, hoci prehral. A odtiaľ proste už začala akože iba iracionálna debata od tohto momentu, hej, že... Když si na vašem hlavním nádraží, když jsem tam přijížděl, tak tam by se takový nápis Slovakia Little Big Country, tak to by se dalo stáhnout na tuhle odpověď, že je lecos možné u vás i taková odpověď. Můžeš pokračovat. To byla pochvala, víceméně. Chápem. Mě jenom napadlo dodat, když mluvíš o tvým muži, že Zuzčin muž je novinář. Jako, ne, že by Zuzka chodila s manželem na meetingy, že jo? No. Je to novinář. Tak ještě jedna taková rychlá otázka. Já jsem trochu někdy možná, někdo mě vidí, není to tak samozřejmě, řada lidí se ve mně mílí, ale někdo by mohl říct, že jsem obsesivní Ruskem. Že se tím hodně jako zabývám, tak vlastně mě zajímá v této souvislosti Andrej Danko a Štefan Harabín, jsou to kandidáti Kremlu? Tak to já nemůžem komentovat, jako já bych ti to soukromně povedala, ale asi Ivana ti to pově, jak to je. Všechno na záznam. Zuzka to nemůže komentovat, ale já si typuju, že si myslí, že ano. Tak děkuji. Zuzka... to nekomentuje, nepotvrzuje ani nevyvrací. Ale iba by som k tomu povedala možno, teda, že ja som bola v slovenskej televízii, vo verejnoprávnej televízii, odišla som odtiaľ
kvôli zásahom politickým Andreja Danka. A teda jeden z tých nápadov, ktoré nám neustále na porady prinášal náš vtedajší šéf, bolo aj to, že aby sme nehovorili o Kryme ako o anektovanom území. Tak, no, Ukrajinci říkají, že to je dočasně anektované. Ano, ale on chcel, aby jsme hovorili, že to je ruské územie. Tak tam jsme se na tom, to je špatně. Nezhodli jsme se na tom. Hej. Tak děkuju. No a teď přichází ta zábavnější část téhle té debaty. Teda tahle byla z poloviny zábavná těmi odpověďmi a teď jsou vaše otázky. Tak prosím, a bude nám tady chodit mikrofon, tak dáma v druhé řadě s barevným svetrem. Jo, už jsem druhá řeč, dobrý. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat velmi rychle, jaká je situace médií teďka na Slovensku ve smyslu, jak se vám pracuje, protože úplně na začátku po volbách tak vlastně Robert Fico vyhlásil, že tady Markýza a SME a Aktuality tak jsou vlastně nepřátelé státu, nebude je pouštět na úřad vlády a podobně. To mám pocit, že se nakonec nestalo, ale jaká je teda ta situace, jak se novinářům na Slovensku vlastně pracuje? No těžko. Těžko, Hanka. Vieš čo, takto, že my sme stále nepriatelia, neodpovedá na žiadne naše otázky. My sme pôvodne mysleli, lebo už v histórii Roberta Fica, on keď bol teraz neviem, či druhýkrát alebo tretíkrát, keď bol druhýkrát premiérom, keď mal jednofarebnú vládu, tak vtedy mal takýto konflikt so Smečkom a Enkom. Ja som vtedy bola ešte teda v Slovenskej televízii a neodpovedal 2 roky na otázky týchto 2 denníkov. Jej. Ale to, čo on robil, bolo, že to bola taká kvázi ako keby polopouza, že na tých tlačovkách on povedal, že neodpovedám, ale ministri odpovedali, tlačové oddelenie odpovedalo a bolo to také ako keby, nazvime to, že symbolické. Jej. Teraz je situácia taká, že nielen, že neodpovedá na naše otázky, ale aktívne na nás ako keby útočí, keď sa ktokoľvek z týchto médií niečo jeho spýta. Plus neodpovedá nikto z ministrov Smeru a neodpovedajú ani ich tlačoví hovorcovia na akúkoľvek otázku, ktorú sa niekto z novinárov z týchto médií opýta. Hej. Čiže pritvrdili výrazne oproti tomu predošlému neodpovedaniu, ktoré bolo. Tá atmosféra je zlá a teraz asi aj preto, že u nás sa vlastne zmenilo trošku aj tá koncentrácia médií, pretože asi pred pol rokom Penta kúpila, okrem toho, že má jeden bulvárny denník, aj druhý, najväčší slovenský bulvárny denník Nový čas, ktorý bol veľmi vplyvný. Je zaujímavé vidieť, že ani jeden z týchto bulvárnych denníkov nenapísal ani čiarku o tom, že sú protesty. No, oni majú paralelnú realitu proste. Do toho prišli tie útoky na verejnoprávne médiá, im škrtli tak zásadne rozpočet, že to vyzerá, že ich úplne zlikvidujú a chystajú sa vymeniť riaditeľa, čiže to tiež môžeme celé škrtnúť. Potom máme televíziu Markíza, na ktorú teda Fico najviac zo všetkých tlačí, ktorú vlastní rodina Kellnerových a uvidíme, ako to teda budú tieto tlaky Roberta Fica pokračovať. Čiže nie je to Boh vie čo a ja sama ako keby uvažujem, lebo totiž toto celé je ešte ako keby opradené tou atmosférou, že tých útokov je naozaj strašne veľa aj z tej dezinfoscény. Ja sama to zažívam už pomerne dlho, ale teraz sa to ešte po tých voľbách výrazne zhoršilo. Akože ocitám sa aj ja v situáciách, ktorých som nikdy nechcela byť a útočia na mňa aj vysoko postavení politici veľmi nevkusným spôsobom. Tiež sama ako keby uvažujem, že kde je tá hranica, že ja si uvedomujem, že som akože verejne známa osoba a že musím vydržať viac, však za tie roky som teda podľa mňa aj dosť veľa vydržala, ale kladiem si aj ja tú otázku, že kde je tá hranica, že čo ešte človek si má nechať a čo už nie a že či to má byť ako keby daň za to, že človek je vo verejnom priestore. A jeden z dôvodov, prečo ja sa bránim, pri niektorých teda aj trestnoprávne, je ten dôvod, že myslím si, že byť vo verejnom priestore a nerobiť nič zlé, nemôže byť takto neznesiteľné, lebo v tom priestore potom nikto normálny nedokáže proste vydržať. Hej. A zostanú tam len bizárni ľudia, ktorí proste majú hrošiu kožu a sú schopní všetkého. Tak myslím si, že jedna z tých akože našich úloh teraz je aj, hoci neradi to robíme, novinári sa neradi zaoberajú sebou, nejakým spôsobom sa aj brániť proti tým extrémnym útokom. A bohužiaľ, teda zatiaľ to moc nemáme ako keby ustalené. Uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú súdy a či teraz tá polícia proste pod touto vládou bude fungovať
normálne a proste uvidíme, že kam sa akože judikátmi dostaneme, lebo je podstatné si to ujasniť, že čo je ešte v tej slobode slova možné povedať a čo už nie je možné povedať, aj, že ja si myslím, že ako kompletne vymyslené nejaké ponižovania mojej osoby, že to nie je niečo, čo je akože kritika, hej, tak týmto tak akože zápasíme, ale zároveň si tak hovorím, že akože Milan Šimečka už zažil horšie a že nedá sa asi tá práca robiť len v príjemnom čase, že asi ju musíme robiť aj v takomto čase a uvidíme. Jenom po to otázka rychlá, byl nějaký moment, kdy jsi říkala, že to třeba už nemáš zapotřebí, že by si v dalším mandátu, stejně jako prezidentka Čaputová, nepokračovala, prostě, že by se s novinařinou trochu vykašlala a zvolila si nějakou pohodlnější, komfortnější osobní zónu a práci? Akože včera jsme se o tom jinak si na tom akorát rozprávali. Tak neřekni asi všechno, kdyby Ivana něco chtěla použít nějakého materiálu, tak nějak to rozumně rozlož. Ať si lidé koupí respekt třeba. Hej, tak akože takto, že... tak chápem. Takto, že ja ako keby zažívam tie útoky už 2 roky, v podstate odkedy skončila pandémia, tak sa to akože na mňa osobne veľa sa toho znieslo, hlavne z tej pravicovou extremistickej dezinfoscény, že pre mňa je to také ako kontinuálne pokračovanie a som z toho unavená, akože priznám sa jej. Zároveň si ako keby hovorím, že máš aj šance ako si ako chvíľku odpočinúť. Ja som teraz napríklad týždeň tu, minulý týždeň som si dala taký akože trošku time out, venujem sa teraz nejakým ako podcastovým projektom, skôr historického typu, a takže vieš si podľa mňa v tej novinárčine nájsť aj niečo, čo nemusí byť akože úplne frontline, hej, a potom keď ako nabereš zase síly, tak zase môžeš ísť na chvíľku na frontline, tak dá sa to asi aj takto, hej. Ale no, je to otázka, že koľko človek vydrží. Neviem ti to povedať. Ale premýšľam nad tým. Tak ďakujem. Tak prosím, další otázku. Tak, je tam vzadu. Dobrý večer, já jsem Martina, funguje jako průvodce. Hned bych se na začátek zeptala paní Zuzany, jestli by mohla říci 2 až 3 momenty, v čem je v poslední době hrdá na svůj národ. A nejdříve to i uvedu, proč se ptám. Funguje jako průvodce, potkávám se s velkým množstvím turistů a velice mě mrzí u našeho národa, že nejsme hrdí na naší historii, kde máme desítky, stovky hrdinů, který nám tady umírali, který nám stavili ten národ a jako bychom na ně nemysleli. Stáhnu už jenom poslední 3 roky, kde byl covid, kdy tady lidi šili roušky, pomáhali, chodili do nemocnic. Přišla Ukrajina, já jsem sama omylem založila organizaci, byla jsem denně v kongresovém centru s organizátorem kongresového centru, kde jsme potkávali více jak 3 000 lidí. Lidi dávali věci, brali si lidi k sobě do domácností. Leckdo adoptoval ty lidi. A přišel požár, lidi během svých dovolených tam chodili, pomáhali, opravovali. Mohla byste nám tady říct 2 až 3 momenty, abychom si řekli, že jako národ, oba 2 národy, skutečně stojíme za hodně a že ho tvoří ti lidé. Děkuji. To je velmi pěkná otázka, která by asi chcela skôr Milana Šimečku. Nemáme smluva. Nemáme. Ja veľmi rada hovorím, keď hovorím o Československu, aj som to minulé Jindřichovi Šidlovi v jeho show hovorila, keď sa ma niečo podobné pýtalo, že mne sa zdá ten náš príbeh toho rozdelenia veľmi inšpiratívny, lebo vlastne sme jedni z mála, ktorí majú stále k sebe blízko, kde sa nerozdelilo to nejako krvou, ani vojnou, kde proste nezostali ani nejaké nevyriešené spory, vzťahy, okrem toho, že ste nám zabili Štefanika samozrejme, ale že zabudnuté. nie, žartujem, to bol žart pre toho, kto to nepochopil. A Havel nám zničil zbrojný priemysel ešte, ale to už sme tiež zabudli, tiež to je fór. Nie, proste ten príbeh je naozaj podľa mňa inšpiratívny aj toho, ako stále k sebe máme blízko, ako si tie blízke vzťahy udržujeme, ako si napriek tomu, že tie jazyky vôbec nie sú rovnaké, stále rozumieme. Ako nás máte vyradi, keď sem vždy prídeme a stále mi všetci hovoria, že ak tí Slováci sú takoví srdečnejší a že je to takové lepší a ja mám zase pocit, že vy ste takí kľudnejší a je to tiež trošku lepší, tak sa tak možno doplňame nejako.
Tak to by som určite vypichla ako jednu vec. Hej. Teraz ako sa vraciam späť k tým archívom, ja musím povedať, že ten príbeh Michala Kováča, prezidenta, je pre mňa tak strašne inšpiratívny, že som sedela pred minulý týždeň vlastne v archívoch Slovenského rozhlasu a počúvala som tie jeho prejavy a mala som normálne až zimomriavky. On mal vlastne záverečnú tlačovú konferenciu, keď končil ako prezident slovenský. Po tom, čo mu štát uniesol syna, ktorého najprv násilím opili, zmlátili a zavliekli proste do Rakúskej republiky. Vieme, že to bola tajná služba, napríklad z premiéra. Potom pri vyšetrovaní tohto zavraždili spojku jedného z tých, ktorý sa podielal na tom únose, Roberta Remiáša, čiže proste majú krv na rukách, bola tu divoká privatizácia. Oni robili tomu Michalovi Kovačovi také šialené veci, že ešte na záver mu Vladimír Mečiar nainštaloval hodiny oproti palácu, ktoré mu odratávali dni, že kedy už konečne tento človek akože vypadne z toho paláca. Hrozné veci jej. A on bol taký akože veľmi mierny človek a začínal vlastne ten svoj mandát ako podržtaška Vladimíra Mečiara, ako jeho spolustraník, s ktorým zakladal HZDS. A vychádzal z toho paláca ako hrdina, podľa mňa. Lebo on neúhol, ani keď mu uniesli dieťa, práve naopak, povedal si, že tak už mi urobili všetko, čo ešte sa mi môže stať a pokračoval. A na konci toho mandátu mal tlačovku, kde hovoril tým novinárom, ktorí tam v takej skepse sedeli, lebo ešte nebolo jasné, že či ten Mečiar skončí v tom 98. A on im hovoril tým novinárom, že chcem vám povedať, že nebojte sa, lebo že strach je to najhoršie, čo existuje. Že keď vy budete mať strach, aj národ bude mať strach, že to nebude dobre proste, že ja sa nebojím, nebojte sa ani vy. A zároveň o tom Mečiarovi on do konca života hovoril tak, že on mu odpustil. Hej? A pre mňa to je fascinujúce, lebo aj ľudia, ktorí s ním robili, opisujú, že oni keď sa dozvedeli, že mu uniesli syna, že Michal Kováč vlastne ich ukludňoval, že nehysterčite, ideme sa chovať ako prezident Slovenskej republiky. Hej? A ja si to oni hovoria, že oni na jeho mieste by, keby im uniesli dieťa, by sa takto nechovali. Hej? Čiže že pre mňa ten príbeh Michala Kováča je veľmi inšpiratívny aj v tom, že začal, nikto od neho nič neočakával a práve v tom paláci vyrastol, ako sme sa rozprávali. Hej? A veľmi rada na to spomínam, na Michala Kováča. A potom si myslím, že je ten príbeh SMP, hoci ja aj viem, prečo Ivan Hasek zatvoril, lebo to bolo iba v Banskobystrickom kraji a proste nebolo to nejako masívne, nebolo to celé Slovensko, ale myslím, že v tej histórii niekoho, kto naozaj kolaboroval s fašistami a platil za to, aby sme mohli do koncentračných táborov akože poslať na smrť našich spoluobčanov, že sa objavila ako fakt kritická masa ľudí, ktorá si povedala, že v mojom mene nie a som ochotný za to zomrieť. Ja si myslím, že to je príbeh, ktorý si musíme neustále pripomínať a to boli 17-18 roční ľudia častokrát, ktorí tam proste po kopcoch behali a naozaj bránili ako keby našu poslednú česť podľa mňa a môžeme im ďakovať za to, že dnes proste žijeme v takej krajine, ako žijeme a to si myslím, že sú tri príbehy, ktoré akože si musíme pripomínať, už keby som nepovedal, že nežnú evolúciu, lebo to už je také akože že to už všetci vieme, hej. Tak to asi tieto tri momenty by som povedala. Tebe ešte napadá niečo, Ivana? Ne, ja sa, no napadlo mi, ale to ja som jenom chtěla říct, proč jsem se tak zatvářela u toho SNP, jo. A to je proto, že jak jsem jezdila se Smerem tu kampaň, tak já jsem na to trošku jako už háklivá, protože oni to ukradli. Oni si to ukradli, to SNP. Jo. To je něco, co si napsali na čelo, my jsme národ SNP, samozřejmě o těch 60 tisících Židech ani slovo a tak dále. Že jo. A proto já mám pocit, že teď to SNP slouží vlastně k oblbování lidí, tak jenom proto se mě asi myhlo tváří takový stín. Tak děkuju, tak prosím další dotaz. Je tady nějaký? Jasně. Pekne. Moje meno je Jaro. Pani Zuzka, ja mám prosbičku na vás, možno, že je to tak trošku skôr pre to slovenské publikum. Váš drobný komentár, ak sa dá, možno o vašej priateľke, myslím si, že veľmi uznávanej
Veronike Ostrihoňové a její rozhodnutí o vstupe do PSK. Tak jenom tomu českému přibliž. Dnes Progresívne Slovensko. A kam jde? Áno, dneska Progresívne Slovensko predstavilo ďalšie dve kandidátky. Oni teda striedajú mužov a ženy pol na kandidátke, čiže jednotka je bývalý premiér Ľudovít Odor. Dvojka je teraz taká diplomatka, s ktorou som inak zhodou okolností chodila na strednú školu, aj mama bola moja triedna učiteľka, Ľubica Karvašová, ona bola vlastne šerpka v Bruseli pre premiérov. No a štvorka je teda Veronika Cifrová-Ostrihoňová, ktorá je moja blízka priateľka, je to už teraz bývalá novinárka a moderátorka. My sme teda, ja som o tom samozrejme vedela dopredu, aj sme sa o tom rozprávali. Ja som jej povedala, že nevidím tam minusy, okrem toho môjho osobného, že to mne sťaží životnú situáciu, tak sebecky. Pretože ja budem mať teda jasný konflikt záujmov, akože nebudem sa tváriť, že sa nekamarátime a budem musieť nejaké opatrenia urobiť, akože aj to, že mala som napríklad s ňou teraz ísť do jednej diskusie v piatok a zrušila som to, lebo si myslím, že sa to nehodí. Takže má to také praktické dopady na náš život. Ja si myslím, že ak niekto sa cíti na politickú službu, tak akože čím viac slušných a normálnych ľudí tam pôjde, tým lepšie. A držím jej palce, hej, akože jazykovú, aj vzdelanostnú výbavu na to má. Uvidíme, či to presvedčí aj voličov. A ja akože fakt držím palce každému, kto nepoužíva nenávisť ako pracovný nástroj, tak akože dobré. Jestli můžu na to navázat, vlastně to se mi honilo hlavou, že já vždycky tak nad něčím jako trochu přemýšlím, co mě zaujme. Tak před koncem roku jsem byl na jednom vánočním večírku, tam jsem byl pozvaný vašimi kolegy, nebo tvými kolegy z jednoho prostě listu slovenského. Deníku N, jo. Který vychází jako pravidelně na Slovensku. Každý den. A zaujalo mě tam, že vlastně vedle novinářů a jako lidí, které by tam člověk jako očekával, tak tam bylo taky hodně jako politiků a vlastně aktivních politiků a bývalí premiéři a vlastně jako končící jako politici a činní politici. Jako jasně, nebyli tam lidé jako Fico a podobně, byli tam ti, kteří víc jako brání ten váš právní stát. A jak jsem tak jako pozoroval, protože moc lidí jsem tam neznal a nikdo se mnou moc nechtěl bavit, tak jsem pozoroval, tak mně přišlo, že k sobě často máte jako hodně blízko. Jo? Teď to nemyslím, nepersonifikuju to na tebe, ale vlastně jsem si říkal, že vzhledem k tomu, že jako často, a teď už přecházím samozřejmě do vážné roviny, jste vystavený jako větším nárazům, větším výzvám, větším jako hrůzám, které se dějí v tom veřejném životě a v té politice, tak jako je logické, že lidé, kteří smýšlejí podobně k sobě prostě nalézají jako bližší cestu. Na druhou stranu, když je někdo novinář, tak je to hold komplikované, jak jsi sama říkala, může to být střet zájmu. Nemáš někdy pocit z té slovenské scény, že vlastně ty vztahy mezi třeba politiky a novináři, některými politiky a novináři se už moc jako přibližují a že vlastně to vytváří jako často různé potenciální střety zájmů, protože máte společného nepřítele, ale vlastně novináři by se takhle neměli chovat. Tak to je těžká otázka. Teda ona není ještě taká těžká, len se to nahrává, tak... To vždy musím vážiť slova. Ja by som na party novín nepozvala politikov. To je tá ako diplomatickejšia verzia odpovede na tvoju otázku, ale denník je slobodné médium a môže robiť úplne slobodne, čo chce a akože až taký problém v tom akože nevidím, ale ja by som to teda nerobila. To, že 5 miliónová krajina má akože ľudí, ktorí sa všetci poznajú, je proste fakt, hej? A prináša to strašne veľa problémov, nielen v novinárčine, ale v súdnictve, v polícii a proste všade inde, každý je niekoho spolužiak. Ja proste, akože tiež Bratislava nie je extra veľké mesto, proste poznám akože strašne veľa ľudí, ktorí so mnou len chodili akože na školu, hej? Alebo na vedľajšiu strednú školu chodili a poznáme sa. Ja dokonca takto poznám aj hokejistov a hokej ma vôbec nezaujíma, lebo som vyrastala vedľa zimného štadióna. Hej. Čiže proste
Slovensko je naozaj malé v tomto, čo sa tých vzťahov týka, a o to viac si myslím, že potom človek na seba musí byť ako keby prísny. Mne sa už veľakrát stalo, že niekto, koho dobre poznám, išiel do politiky, a v tom prípade ja ako keby zapnem pomerne tvrdé pravidla na seba, že taký človek nikdy nebude u mňa na rozhovore, že keď niekde sa niečo ocitne, tak poviem, že disclaimer, že mám takýto konflikt záujmov, vie v práci každý, aké mám konflikty záujmov, že som to nahlasujem aj normálne a strážim si to aj. Ja som dokonca k sebe prísna aj v tom, že mne veľmi veľa ľudí núka akože rôzne moderovačky za veľmi veľa peňazí, a ja ich proste odmietam, pretože si myslím, že novinári by pre súkromné firmy moderovať jednoducho nemali, pretože ja neviem, že či zajtra tá firma proste nebude prať niekde peniaze, hej. A je to veľmi veľa peňazí, hej. A dokonca nemoderujem ani, že pre banky, ktoré sú pomerne kredibilné, lebo tiež neviem, že či zajtra nebudú mať proste nejakú kauzu a podobne. Čiže ja neviem, my s mojim manželom máme pomerne prísne pravidla nastavené. Ja ešte zároveň mám situáciu trochu sťaženú tým, že ja ešte musím myslieť aj na mojho muža. Hej. Čiže napríklad dneska mi písal kolega, môj šéf, že zajtra je teda výročie vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a máme také ako spomienkové zhromaždenie na námestí SMP a vystúpia tam novinári, kde budú čítať teda nejaký list, ktorý neviem, kto z nich napísal. A že teda ako majú sa tam dojsť postaviť novinári, že či sa tam dojdem postaviť aj ja, hej. Ja nie som fanúšička toho, aby novinári chodili na tribúny, ale bola som taká, že vieš čo, ale že ja sa musím poradiť s mojim mužom, pretože to, čo robím ja, ovplyvňuje aj jeho kariéru a on je momentálne ako dosť veľa na spotlighte, má proste hlavnú politickú reláciu v najsledovanejšej televízii a ja mu nemôžem spôsobiť takýto problém, čiže sme sa dohodli, že nie, hej. Lebo mám musím myslieť ešte aj na neho v tomto celom. Čiže podľa mňa je to o nejakej osobnej integrite. Myslím si, že si to treba strážiť a že aj keď niekomu máš bližšie, tak musíš si tam vždy urobiť test. Ja to robievam, že keď príde ku mne niekto, ku komu viem, že ja mám ako keby akože nejakú sympatiu, tak si predstavím, že by tam sedel niekto, koho naozaj nemám rada a predstavujem si, že... To si tam predstavuješ třeba takhle namátkou. No to nemôžu říct. Ale proste predstavím si tam niekoho, s kým ako bytosne nesúhlasím a podľa toho kladiem tie otázky. Hej. Tak proste robím si taký test, skúšku správnosti. Hej. Tak podľa mňa sa to dá aj v malej krajine, ale musíš byť na seba prísny. Což je mimochodem dobrá rada. Ja neviem, jestli Ivano, to by to říkal náš editor Ivan Lamper. Já vždycky, když jsem jako někde ujel a byl jsem třeba moc emotivní v tom psaní a někomu jsem jako přitopil, což se dá asi udělat jednoduše v tom jazyce, jsem tam přihozením nějakého slova, tak mi vždycky říkal, jestli tam představím naopak někoho, koho mám rád, třeba rodiče nebo moji dívku a tak. A je to vlastně jako dobrá rada, protože pak najednou člověk schladne, že jo? A přemýšlí nad těma slovama, tak to nic, to není zase tak zajímavý, co jsem říkal. To se mě nikdy nestalo, asi nejsem tak emotivní. To si dělám sám, dobře, samozřejmě jsem. Tak, ale to vy nemůžete vědět, před nás neznáte. Já jsem chodící emoce a on je chodící ratio. Takže to teď byl vtip, který prostě se beru zpátky, protože tomu nemůžete rozumět, že jo. Já myslím, že řekneš chodící chlad. Tak je tady ještě nějaká další otázka? Já bych se ještě dodal, že Ivana chodí dost často na Slovensko. A je to kúzelné, lebo ona vždy príde na nějakou tlačovku a ona počká, kým jej ten mikrofon dajú a potom dá nějakou strašně dlouhou otázku, která začne vždy tak zdanlivo milo. Hej? Lebo ona je takový jako milej člověk, že jo. A potom jako... Uderí, aj? Takže bola takto, ona predpovedala už ten dezinfosmer, takže po vražde Jana s Martinovou bola na takej bizarnej tlačovke, ktorá bola inak taká pomerne nedôstojná na smere, sme sa tam aj my s nimi pohádali, bolo to také emotívne. No a do tohto celého, jak sme sa tam hádali s tým Blahom a Blanárom, tak teda prišla Ivana, ktorá hovorí, že tak ona tomu nerozumí, že ako vy ste byli takový proevropský a to je jádro Unie. A oni všetci takí spokojní, že ak to teda ona menuje všetko, ona im to tak naservírovala, porozprávala a potom hovorí, no a teď ste sa zmenili na dezinfoweb. Co sa stalo?
Oni boli úplne, proste výborné to je. My máme veľmi radi, keď Ivana k nám jezdí a dáva otázky na tlačovkách a býva z toho inak aj virálne, kedy my máme takú satirickú stránku Zomri a oni to niekedy aj na video nastrihnú a tam to vždy visí. Tak... No a díky tomu ale trochu bych řekl někde jako klesá ratingu některých slovenských politiků. Teď byl jeden takový virál, jak říkáš, s panem Dankem, myslím. Taky se zhlásil o slovo. On, tak, přesně, pan Semafor. A on se tě zeptal, odkud seš, ty jsi řekla Respekt a on řekl tak další. Takže už si tě... A on povedal něco také, že vy jste to jisté, ale menší také. Jo, on předtím řekl Markiza, Aktuality, Smečko a kde tam je, Deník N, těm nebudu odpovídat. Pak jsem se přihlásila já a on řekl, vy jste to jisté. Tak, děkuju. Ještě nějaká otázka, nebo už se rozpustíme na pivo vzadu, ano? A večer. Mám jednu otázku, ten dotaz. Trošku se chytím ještě toho opisování takového pozitivného toho Kováča. To je teda výročie vraždy Kuciaka. A napríklad v histórii to prezentovať vlastnosti vlastného syna a vrátane toho Mariana Kočnera. To je napríklad strašne rúš, a to je pre mňa taká hrubá čiara, keď by som napríklad ja nemohol velebiť. A otázka teda je pre Respektu. Ako hodnotí ako zahraničná novinárka kampaň, ktorá podľa mňa ešte ani nezačala, a napriek tomu by som očakal, že už bude aj vrcholiť v rámci prezidentskej kampane. A čo očakávate ako nejaké tvrdé debaty, alebo skôr očakávate nejakú veľmi nudnú debatu, alebo celkovo sa iba nejak presunieme za tých 47 alebo 48 dní do tej kampane, bez toho, že by boli nejaké senzácie. To je celé. Ďakujem. Ďakujem. Já se vám omlouvám, ale já právě nevím a dost bedlivě na to čekám. Čekám na to, jak se bude chovat Peter Pellegrini, pokud jde. A vlastně oni oba dva, ti kandidáti, kteří postoupí patrně do druhého kola, Korčok, Pellegrini, musí nějakým způsobem našlapovat. Protože potřebují i jiné, než ty svoje úplně přirozené fanoušky. Ale... Ona celkem jako začala, nebo já myslím, že začala, já jsem se třeba byla dívat, no ty debaty budou asi důležité, ale jsem se byla dívat na nějakých debatách nebo na nějakých setkáních s voliči Ivana Korčoka a třeba se mně zdálo, že zblízka teda, jak on má tu pověst, že příliš jako diplomat, příliš salónní, příliš intelektuální na to Slovensko, nebo na to, aby zaujal to Slovensko v míře... většinové, teď jsem to vůbec nemyslela fakt tak, tak mně se zdálo, že on je docela živý jako naživo. Jo? Docela živý, docela ostrý, samozřejmě má nějakou hranici, nechce, aby to bylo osobní. Teď jsem zapomněla, na co se mě ptáte. Jaký to bude? Jestli to bude dobrý nebo nedobrý? Já myslím, že ten Ivan Korčok má v sobě schopnost velmi tvrdě a jasně pojmenovat věci, aniž ujede do nějakého zbuzování nějakých pudů, jo, nebo emocí, které tam nemají co dělat, nějakých špatných. A v podstatě tu schopnost sobě má i Peter Pellegrini, jak jsme viděli teď třeba nedávno v kampani, akorát, že jemu on bude potřebovat jít dál, si já myslím. Jo. A já jsem sama na to zvědavá. No, tak to jsem vám vůbec neodpověděla, že jo, protože to nevím, čekám. To na sex, na orientaci, to jsem neslyšela. Ne, že to nebylo pod Prahou. Nebylo to pod Prahou, ale že to je tak ještě nudné. Když jsem čekal, když Andrej Kiska, šéf, on vás tady povedal, že keď si čítal svůj denník, keď kandidoval, že v podstatě byly teraz také vyvrcholené debaty, hovorí se, že Peter Pellegrini v podstatě nechci jít do žádného rozhovoru, preto iba do jedného chci jít, aby teda zbytočně neobutal pozornost. To znamená, že keď Ivan Korčok půjde do nějakého rozhovoru, tak budete mať oponentov tých šialencov, čo teda na mieste, ako Korčok, sa tam tiež
Áno, áno, myslím, že do takých debat asi nepôjde, ale ja by som iba chcela inak povedať, že ja často hovorím českým novinárom, že aby sa teda viac pozerali na Slovensko, lebo že môžu vidieť, čo vás v niektorých oblastiach, vo všetkých niektorých môže čakať. A teraz zase vice versa, slovenskí politici sledovali, čo Andrej Babiš spravil proste v tej prezidentskej kandidatúre v tých debatách a vyzerá, že to teraz zreplikujú, že si vedia, že držia v šachu vlastne tie diskusie a toto sme tu doteraz nemali, je, že tie prezidentské debaty fakt akože fičali, fungovali. A teraz vyzerá, že naozaj skoro žiadne nebudú. Mne už dopredu povedali, že Pellegrini proste na našu diskusiu nepríde. A televízie, neviem, ako to bude, že či teda pôjde do všetkých troch, alebo si vyberie iba jednu a iba tu, kde je najslabší moderátor, ja neviem, hej. Ale evidentne s tým kalkuluje, hej, no. Ale k tomu ešte, čo povedala Ivana, že myslím, že v tomto to bude mať Ivan Korčok trochu ľahšie, myslím osobne, lebo jemu stačí byť autentický, kdežto ten Peter Pellegrini musí veľa ako keby lavírovať s niečím, čo mu asi nie je úplne prirodzené, hej. Tak, no... Bude to zaujímavé. Ale máte pravdu, akože je to veľmi zvláštna situácia, že vlastne nič sa moc nedieje. No. Tak děkuju. Tak je tady poslední dotaz, nebo ne? Je tam pán vzadu ve výklenku. Já bych se zeptal, jestli... Já si myslím, že by bylo dobrý, aby, protože hodně Slováků je tady, tak by bylo dobré, abyste něco dělali pro to, aby to byly rozumné volby. Co byste chtěli udělat? Tak myslím si, že my nebudeme robiť nič, lebo my jsme novinári, tak my to budeme len pozorovať. Robiť by mali kandidáti a mobilizovať by mali kandidáti, prípadne nejaká občianská platforma, ako to bolo proste pri tých parlamentných voľbách, že myslím, že vypravili vlak z Prahy zadarmo a podobne. Ale ja mám pocit, že tí, čo žijú Slováci v Prahe a v Brne a študujú, tak sú pomerne uvedomelí. Mňa teda mnohí z nich sledujú aj na Instagrame a záleží im na tom, čo sa deje doma. A mnohí naozaj chodia poctivo voliť. Čiže od tých, čo žijú v Prahe a v Brne, by som nemala takú obavu. A vy môžete voliť korespondenčne, že jo? Takže třeba z Brna človek nemusí... V prezidentských voľbách jediných nie. Cestou. Aha, tak to musím ano. Jeť z Brna do Bratislavy. Nebo do Břeclavy. Čiže Břeclav tam kúty. Tam sa dá ísť. Břeclav je ešte české miesto. Jo, pardon, áno, to je ešte české. Takže kúty, ale musia prísť teda fyzicky, hej, no. Tak veľa ľudí si kúpilo letenky s Londýnou, s Berlínou, hej, čiže ja myslím, že tí mladí tomuto celkom rozumejú, ale inak dobre, že to hovoríte, lebo zrovna predvčerom som mala tak večeru s kamarátmi, českými novinármi a hovorili, že v niečom je vlastne tá Česká republika pre nás prekliatie, lebo keby sme mali väčšiu jazykovú bariéru, nebolo by také ľahké emigrovať sem na tie štúdia, že bolo by to oveľa náročnejšie a tým pádom tých 20% najlepších naozaj každý rok odchádza aj do Prahy a do Brna a vám vlastne exportujeme ako keby kvalitu. A niektorí sem emigrují i do politiky. Je to tak? Je to tak? Tak teda, že je to v niečom ako keby naše prekliatie, lebo teda naozaj exportujeme sem 20% najlepších, no. Pak je to někdy i naše prokletí teda. Já si to hodnocení můžu. Tak musíte si týchto zvolit za premiéra alebo prezidenta. Tak prezidenta máme. Teď zvolenýho nějakýho, čímž to pádem tuto debatu končím. S některými z vás se uvidím na prezidentské debatě Respektu tenhle ten pátek v DOXu, kdy naše pozvání přijal Petr Pavel k 2 letům výročí té poslední ruské agrese na Ukrajině. Tak se těším případně na vaše otázky tam. Dámy, děkuju, že jste přijali moje pozvání. Zuzko, užij si volby jak profesionálně, tak občansky. Ivana si to užije profesionálně. Ale taky občansky, tam. Ne? Já myslím, že volit nemůže ani v Břeclavi, i kdyby chtěla v těchto volbách. No a za měsíc tady bude někdo z mých kolegyň nebo kolegů moderovat debatu. Tak díky a užijte si večer.